Čau, zdravím tě od prvního streamu u Need for Speed Heat, kterou si vylosoval Shock. Tak to dneska hraju a měl jsem plánu to popravdě si zahrát. Teď bych tady chtěl ještě dodělat závody s policajtama, ale musím dosáhnout Heat level 5. Teprve budu mít dvojku, takže musím tady chvilku je provokovat, aby já děkuji, jinak díky moc. Jo, tak ono to předtím bylo bez animace s tím odpočtem a včera jsem si přes After Effect si s tím asi dvě hoďky vyhrával. Ale vypadá to jako... Je pravda, že to vypadá hezčí, no. S tou animací. Mě vždycky nebaví ty brďo, ale než naskočí pětka, tak to bude ještě dlouho trvat. Bro, to mě možná zatknou. Ještě bych si měl najít nějakou... Vlastně tady mám Heat 5, to se odemče, až budu mít ten level. A pak ještě hardcore, ale jim ujet, no. Takže asi tady označím benzínu, až bude nejhůř. Už to bude za chvilku dvojka. Tak, dvojka naskočila. Uvidíme, až přijede ta další patrola. Protože s jedným policajtem to zatím nebude rychle stoupat. Jo, už jedou další posily. Už to je paráda. Ono stačí prostě chvíle mi provokovat jenom, takhle ujíždět, ale stoupí to ten level pomalu, no. Tím, jak pak člověk do nich víc naráží, tak už to samozřejmě stoupí výš, ale zase to auto se ničí, no. Docela hodně se ničí. Takže to je docela blbé, takže já je takhle natáhnu k benzině. Jedou za mnou dobrý, abych je zase nestratil, protože radši je trošku zase tady na ženu. To se mi stalo, když už jsem měl skoro ten level 5, tak jsem ji ztratil. Což jsem zrovna fakt nepotřeboval. Oh shit. Do prdele. Tak. Ještě počkám teda na třetí level a pak se půjdu opravit. Oj, tak naskoč trojko. No tak. Dobrý. Třetí level, takže já se jdu opravit. Musím trošku na ně počkat. Tak pojďte chlapci, zrovna když potřebuju, aby jeli za mnou rychle, tak se flákají. Dobrý, ještě mám dvě opravy, takže já bych to nechal možná tady u toho blízko. No, protože oni už začínají být agresivnější, takže abych měl možnost se vůbec opravit někde blízko. Tak. Šup. Ale kam jedeš? Nikam nejezdí. No, už budu mít čtyřku, to jde teďka docela rychle. To je pohodička. Oh my god. Tak pojďte chlapci.
bude čtverečka za chvilinku. Tak, ten se vymlel, dobrý. No, už bych neměl moc riskovat a co nejrychleji se už opravit. Dobrý, ten je v prčicích. Tak, ještě jedna oprava. Teď musím trošku už dávat víc pozor. A to, aby to chtělo zlikvidovat. A to se budu muset víc rozjet, samozřejmě. Dobrý. Tak a už bude pětka, pojď, pojď za chvilku, musíme to přežít. Nejhorší pak bude ujet, no. No, už to naskočí. Oh, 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 oh. Tak, mám pětku. A teď stačí už jenom ujet. Super. Jo, já potřebuji vlastně to k tomu dojet. Tak, ale můžu to pustit, až jim vlastně ujedu, nebo teďka, už ani nevím. Kurník, jak to bylo? No jasný, vlastně až jim ujedu. Nebo ne? Tak teď nevím teda. Marino. To je blbé, to je blbé. No, drží se mě docela jako blechy, no. Já teď teda nevím, jestli... Jo, ono stačí jim teďka už ujet a ten level 5 mě vlastně zůstane. Tak ten se vymlel. To bylo škaredy. Ajajajaj, to bylo taky škaredy. Tady někde myslím. Ne, není tady ten skokánek. Jsem je mohl hezky vymlet. Oh fuck. No, ale tady on je úplně jinde, takže to je pohoda. Aha, já mám ty brďo docela špatný damage. Tak to bych měl asi jet tady k téhle benzíně. Což jako... Doufám, že to zvládnu. Jsem trošku podcenil teda. Ale jo, to je blízko, dobrý. Akorát, že blbý, že už tam mám poslední opravu. No jasný. A já prostě nemůžu ztratit. A je barikáda, aha. No, tak to nebylo moc dobrý. Ale jo, dobrý. Pojď, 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 pryč, pryč, pryč. Ne, už jsem je ztrácel, on si mě všiml tam ten, ta další hlídka, jak tam byla. I když teďka možná, no. No, už se zblíží. Tak tady ne. No tak to je výborné. Oh shit. To bylo jako co? Tady mám skokánek, už ho vidím, takže já si tady přejedu. Rozjedu se. A... Snad je ztratím. Tak pojď, pojď, pojď. Dobrý. Ne. A ještě ta helikoptera je debilní. To se nedá projít, škoda.
Jo, zdrali jsme, paráda. Ježišmarja, teď bych potřeba někde tady zajít do nějaké uličky aspoň. Výborný, to jsou zase nabídky. Tak. To bych měl a teď se stačí dostat jenom k tomu Heat 5 a spustit to. To už by neměl být problém. Musím si dávat bacha, protože oni můžou vjet kdekoliv. A blbě je, že když mám ten Heat 5, tak vlastně ti policajti jsou těžcí. Ale jo, to snad nějak zvládnu. Tím na mapě nikde nikoho blízko, nevidím žádnou hlídku. A tady už se blíží. Takže já to vezmu tady ma. Vím, jak leplo, kdyby tady vyjeli zrovna cajti. A ne, dobrý. Tak. A je to. Look at me now. Look at me now. Nazdar Henry, nazdar, čau. Zdravím tě chlapáku, zdravím tě. Oh shit. Escaped. A pak mě vlastně ještě zbývá jeden ten hit, a to už je myslím level 3 nebo 2, teď si nejsem jistý. Ale to je pohodička, protože vlastně mám 5, tak to by mělo jít spustit i tak, doufám. Akorát, že mám teďka v prčicích docela damage, takže by to chtělo dojet asi do cíle už bez sightu a opatrně dojet do garáže, aby se mi to celý opravilo, protože to není moc, tady už jsou blízko. A já mám garáž docela hodně daleko. Ale tady mám další hit 5, aha. New, aha, dobrý. Mhm. Tak, to je v prčicích, no. Ach jo. Zrovna teďka, když mám plně rozflákaný auto. Tak, to je v říti. Zrovna takhle na dojezd závodu. Fakt super. To je prostě jak na schvál. Okay, got it. Tak to vidím asi špatně, no. To budu zatčen. Can't catch the suspect. Their car's way faster than mine.
Tak to je blbý. Už se nemůže opravit auto, takže to je... No jasný. Ale dobrý, dosáhl jsem reputace 50. Akorát mě to vzalo docela hodně peněz, protože jsem měl vlastně přes 60. Mám zase jenom 32 tisíc. No. Nevadí, pojďme se, tady máme ještě za auta. Takže to by bylo. Teď si dám mapku. A můžu jít dělat ty závody s těma vykřičníkama ještě. Co tady máme poblíž, tak třeba toto. 51 tisíc za to, tak to je super. Doufám, že jsem dal den. Jo, dobrý. New events available. Co tady máme nového? Aha, tady už jsou nový závody, super. No závody, jeden závod. A teď no, dojedu tady ten lens, protože ten je dost peněz. Je dobrý, protože když bych to jel dvakrát, mám hned 100 litrů. To není vůbec špatný. Street life. Tak. Dum. Two, one, go. Tak to tam ženem dopředu. No to jsou teda delší závody vohodně, ale zase je tam víc za to aspoň peněz, no.
Ještě chudák tady osmej, posledního předjíždím. Taky dobrý. No, hezké to utáhný. Metrů remink. Aspoň dobrá hudba. Hm, 51 tisíc, to je dobré. Tak. Chápu teda, proč tam je pořád jako vykřičník, ale nevadí. Že u některých závodů jsou už fajfky. Takže to nechápu, jako proč to je zase s vykřičníkama. Nevadí. Jdu tady na tohle. Give a fuck. Já nevím, no, tady ty hity byly tak rychlí, že mi to pořád nejde do hlavy, že jsem to dohrál. Ale asi jo, že vlastně to tak bylo, ale takový divný konec nějaký. Čekal jsem to delší teda, bylo to taky fakt rychlovka jako. A příběh takovej tady jako celkově nic extra teda. Akorát párkrát jsem tam sledoval nějaký cajtský auto toho mladýho od policajta. No. Pak nějaký závody byly akorát v singlu a v kampani jako a to bylo všechno. Takže to je jako nic extra, no. Expedition. Mě zrovna, jestli se nějak ještě vůbec závody objeví po tomhle, anebo nikoliv. Tady ten chudák to absolutně nestíhá, takže tohle mám vyhraný, i kdybych nechtěl. Oh my gosh. Přemýšlel ještě o crew dvojkách, že bych koupil. Vypadalo docela dobře. Že vlastně jsou tam ty lodě.
letadla, auta, motorky. Zase je to takový víc rozmanitější. Ale nevím, jestli by to za to jako stálo zase, no. Ale co jsem se dělal na gameplay jako Crew 2, tak není to špatný. Tak ono to je jako docela... Jedničky třeba nebyly nic extra Crew, ale dvojky jo, no, jsou dobrý. Mám chuť na něco závodního, Forzu to mám stáhlo, normálně nekoupenou verzi, takže to mám tak jako kreknutou. Tak to si zajedu jenom tak závody někdy jenom tak, ale něco, chtěl by to něco dobrýho závodního asi. Tak, co se odemčilo novýho, nic. Tady mám všechno už odjetý, 132 táců mám. Tak já bych mohl ještě, co tady mám blízko. A je zrovna jsou blízko závody. Tak to asi odjedu zrovna. Ne, ne, tady, tak to je dobrý. Tu. Blackbird. Ale nefoď si to, kámo. Tak, come on. En el corazón. Veš, mate. Abre, aj s Dusikem to ještě nakonec točíme. Amara Hera. Ashmade, jak blokuje hezky. To nějaký rychlý tady ty závody. Jsou až někde v Tarzanově chudáci. Amara Hera. To prorazím jednou a ono je zase zavřený, jo. Taky dobrý. Amara Hera. Mám odjetý, ale nevím, proč je pořád to. Ty bude tady za 70 tisíc. A to je zase potřeba to, no. Offroad. To mě moc nebaví. Něco, kde je docela dobrý penízky, tak to je 26, tady 39 už. 43. 65, tak tohle pojedu. A pak koupím nějaký ještě dobrý autíčko.
To ještě není tady. Jo, je, dobrý. Ne, není. What the hell? Tak to je vůl. Chudák, no. Tam stojí vytočený, nevím na co. Tak. Já se je hrozný dneska. En el corazón. Ty závody, kde je hodně těch peněz, tak to je hodně loví teda, no. Dopadu asi ještě zítra tady ten závod. Fuck is this? Sixty-5%. Jesus Christ. Tak, super. Super duper. Uf,
To bolo taký 65 tisíc, to je drsný ako. Teď už si sem tam odjel, ako 49, kolik je tady, 65 taky, 30, 36, 45. A měl jsem tohle už taky předtím. 35, 43. Jsem tam spíš ještě někde tady. Co tady 50, tohle tady 70 tisíc, yes. Tak to ještě jdu udělat jako. No tam žádná. Manera, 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 manera. Ale pojď. No i když to už mám udělaný, takže nic. Už jsem měl splněn. A tady ještě máme nějaký. Umanera. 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 Umanera, umanera. Hej! Celá dálka tady senka, no. Fucking shit. A ah, tady to ještě nemám udělaný, tak pojď, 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 pojď. Yeah. Dobrý. Umanera. To ještě až někde nahoře, nebo kde to je, sakryš. A tady, ježiš, to jsem měl do driftu, no tak to nedám. To už jsem se blbě rozjel, jako. Já si vůbec teď nevšiml. To nebudu ani dělat. A kde mi to vody za 70 litrů? To jako neber. Umanera. Umanera. Yeah. One. Go. Konečně nějaký trošku house music. A už se bere hned líp u takových písniček.
Díky. Ty prý, to bude 38% do etich. Tak je to zase 70 tisíc, no. Ještě bych klidně jak zapařil Need for Speed Run. Run. To jako bylo hodně dobrý. Ještě ten Frostbite engine tam, to fakt se tam povedlo. Ty auta se chovaly strašně suprově. Blab, Diplo. Oh yeah. Come on. Come on. Zrovna se to rozjede ta písnička a je konec. Úplný já. Úplný já. Tak, ale jako je za to dost peněz i tak, pořád 50 litrů. Tak, co tady máme dále? Ty budeme dokonce za 61. Tak mám 310, tak abych to viděl aspoň tak, abych měl 400 něco. Budu koupit něco nabušenýho. Když tu sbírku těch aut tady mám docela už dobrou, mám Porsche, Audinu, Bavoráčka, Ferrari, Corvetku, ještě by to chtělo možná Chevrolet, tu Chevrolet Camaro, nebo Mustang, aby klidně mohla jí koupit. No a pojďám se pak, co tam mají zajímavého. A nejhlavně dobrý i v těch Need for Speedka, že tady strašně moc těch aut, no. V těch 2015 tohle mě hrozně mrzelo, že tam byl strašně malý výběr. Hrozně malý výběr, no. Come on. Ale jinak tady jako je hodně aut, to je to dobrý, no. No jo, Henry. Tam bylo fakt málo aut, no. Což byla hodně velká škoda, že Need for Speed 2015 byly fakt kvalitka, jako. V začátku jsem si zvykal jako na tu noc, že tam je pořád jenom. Ale to karbony byly úplně na tom stejně, že jo. A ono jako logicky, že se jezdili tady takový nelegální závody jenom v noci, že jo. Proto to tam bylo tak jako udělaný. Ale tam ty drifty na Nautilusu, prostě mazec. Tady ty drifty mě moc nebaví, to je takový do reality víc tady, bohužel. Takže jako,
tady když uděláš v driftu 3-4 tisíce, tak jsi vysmátej. Jo, že dívej se, tady se to nedá prostě dílu držet už. Jo. Jakože jdeš normálně na sebe z driftu. V 2015 tam jako fakt si to člověk užil s tím driftováním. Bylo to rychlejší. Tady prostě to je... Ten drift je takový víc reálnější zase na druhou stranu, no. Což je dobrý, ale i blbý, protože... Ten drift tady nebaví jako, no. Takže tohle mě na tom jako štvalo, že tady ten drift není moc dobrý, no. Nazdar Olivero, čau čau. Jo, takže Henry jako... Ale za mě byly 2015 jako dobrý, hodně dobrý. Ty hity taky nejsou špatný. Tady zase je dobrý jako celá ta grafika. Ta customizace těch aut je tady víc rozsáhlejší, teda daleko, a samozřejmě větší sbírka těch aut tady je, no. 2015 zase mě bavilo víc asi gameplayově a prostě ten drift tam byl top, no. Olivero, co ty, jak se dneska máš? Asi dneska nějaký ospalý úplně. To je hrozný. Jo, vidíš to, Henry, jo, prostě tak, jsou takový drifty, to je hrozný. A když si zase nastavíš ty pneumatiky hodně na drift, tak se to strašně tady protáčí. Hrozně blbě. Jasný. Ale já jsem dneska chtěl kupovat Hoši na PlayStation ovladač. Na PS4, že bych to zkoušel jako hrát Call of Duty NES, protože jsem se díval na Svega, na Nick Merce, že oni prostě to na tom ovladači prostě skillujou. A viděl jsem tak hodně streamerů, že to hraje spíš přes ovladač na komplu. A možná by to nebylo špatný. Tak já jsem šel na Alzu. Tam byl zrovna ve slevě ovladač za 999 korun. Z 1500, říkal, ty brďo, to je dobrá sleva. No, tak jsem si to tam dal do košíku a zbývalo nějakých 20 minut, než jako to zaplatím. A pořád jsem tak váhal, jestli si nemám spíš koupit nějakou myšku novou a klávesnici. Ale prostě ten ovladač mě hrozně lákal. Na toho coda. No a já říkám, no nic, tak ještě počkám, zatím tam je ještě 7 kusů, tak to nikdo jenom tak něk- jako rychle nekoupí. Jdu tam za 2 minuty a vyprodáno. Takže jsem nadával, jak... Je to vyprodaný, tak ono to bylo za dobrou cenu, že? Jako za 1000 PS4-kový ovladač. Nějakých 1500. Vlastně 1600. Jako docela dobrý, no. Akorát mě spíš štvalo to, že se to tak divně propojuje s tím komplem, že si k tomu musíš koupit vlastně ještě ten remote. No, abys to mohl mít vlastně bezdrátově. Z toho nějakých 600, takže to mě přijde jako docela pálka, takže bych to musel mít stejně přes kábel zapojený v komplu. Takže jsem si říkal jedině, že by se mě aspoň třeba líp hrálo, že bych nemusel takhle pořád na klávesnici, na myši, takhle na streamu, že bych si pěkně opřel pořádně do sedadla a na ovladači bych si to zkusil pařit, no. Ale spíš mám obavy, jako jestli bych si na to vůbec zvykl, tím, že jsem zvyklý prostě už odmala hrát prostě jenom na té klávesnici, na myši a najednou bych jako si koupil ovladač, nevím, no. Ale co jsem fakt viděl, ty borce, tak změnili myš za ovladač a bylo to daleko hezčí ta hra, no.
Tak, ještě odjedu nějaký závod, co tady máme. Za nějaký dobrý peníz. 61, tak to jde. Tady za 39 jenom, takže to nic. Co ve městě, tam už budou docela, to už jsou takový ty začáteční, takže já ještě ojedu Titanlands, abych měl těch 400 litrů. A pak budu koupit nějaký nabušený autíčko ještě. To nevím, zda by si zvykl, no a právě Henry taky nevím, no. Jako víš co, ono nejde o peníze, jo, ono, akorát, že jsem najednou viděl tu akci za 990 korun, já říkám, ty, jak to musím koupit, no a pak jsem najednou tak zase z jedné strany byl nerozhodný, jestli tam mám vůbec, jestli to má smysl, víš co, abych zase, mě to třeba nevyhovovalo, tak akorát mě to bude ležet, že jo, ve stole. A teď, když to v té akci není, jak si zase říkám, jako za 1600 kupovat ovladač a je fakt, že třeba by to bylo hrozný na tom hrát, takže nevím, no, nevím, jestli mám, nemám. Jako ono jasný, mal bych si to nechat, že jo, na nějaký fotbálek, mám tady FIFU v komplu. Jo, ale nevím prostě, no. Jestli to mám zkusit nebo nemám. Co Olivero, ty, co bys doporučil? Jako na tom ovladaču se to musíš asi naučit, jako jo, ale nevím, jestli to mám koupit, nemám. Ještě je mě to, no, že jsem to neto. Že za tu tisícovku to byla dobrá cena. Aha, no teď tady řeším ovladač, víš, na Alze, že měli PS4-kovej přímo ze 1600 na tisícovku. A já jsem si to dal do košíku, ale pak jsem se zase rozhodoval, jestli to mám koupit, nemám koupit. Jestli bych si na to zvykl, jestli by se mě na tom jako vůbec dobře hrálo, protože jsem viděl, že víc a víc lidí si kupují jako ovladače na kompl a hrajou Warzone na ovladači. No a samozřejmě ten za tisícovku už je vyprodaný, takže bych musel koupit normálně za 1600. To zase nevím, jestli se to vyplatí, jestli bych si na to zvykl, jo, aby mě to zase neleželo jenom ve stole, no. Jestli si spíš nemám koupit normálně nějakou pořádnou myš, když mám HyperX tady tuhle s dobrou a díval jsem se jako, že je pořád top 2, jo, takže vlastně nemám co kupovat, no asi. Need for Speed jsou hlavně na ovladač, to je jasné, že by si zvykl, retard, přece si to nekoupil. Protože nevím, Olivero. Tak jsem tak nějak pochyboval a víš co, já bych to chtěl víceméně jenom na ty Warzone zkusit. Protože jsem se díval na ty dva streamery americký a oni mají normálně kompl. Streamujou jako přes kompl a normálně mají místo už klávesnice myši, tak mají ovladač. A když jsem to viděl, jak normálně hráli tam 17-18 kg úplně bez problému. A přišlo mi to jednoduchý, jo. Jak to hráli oni, ale oni už jsou na ten ovladač prostě asi zvyklí. Ale nevím jako, jestli bych si fakt na to já zvykl, protože jsem už odmala zvyknutý prostě jenom na klávesnici na myš. A jak říkal Henry, no, že jestli by jsem si zvykl, no. Protože kámoš si kupoval třeba taky ovladač a hrál on Warzone a ovladač mu leží jenom doma a nehraje na tom, protože říkal, no, klávesnice, myš je klávesnice a myš, jako, o tom žádná. Že na tom tlačítku, že tě pak už bolí prsty, jak se pořád otáčíš, běžíš, jo, že ono už to máš pak jako, když hraješ díl, tak fakt, jako říkal, já jsem měl už ty palce úplně červený. Říkám, a jo, no, tak to zase není nad to tady normální klávesnice a myška pěkně pohodlná. Říkám, no, jako jo, no, to míst klávesnici je daleko pohodlnější. Hele Olivero, já třeba jsem to hrál, u kámoša jsem hrál tu Corzu Assetta a Drive Unlimited.
Hrál jsem to právě na PS4-kovým ovladači a bylo to strašný na tom. Jo, měl jsem tam driftovat a on tam měl klávesnici, tak jsem si to zkoušel na klávesnici, no a dal jsem drift, já nevím, přes nějakých 340 000. A pak jsem to právě zkoušel na tom ovladači, tam jsem dal nějaký 90 000 jenom, jo, takže to je hodně velký rozdíl. Protože prostě to auto, nevím, no, na těch šipkách to reaguje líp, no. A ještě s tou super zlatou. A jo, super zlavou. No jako jo, no, to jsem měl vzít. Když za 999 korun jako to byla dobrá akce. A během chvilinky to bylo vyprodaný, no. To je jasný. Se nedivím, jako. Jako jasný, kdybych si kupoval konzoli, že jo, dejme tomu, nevycházela ještě PS5 a chtěl bych PS4, tak to je jasný, že ovladač, že, ale říkám si jako na komp, když mám jako dobrou myš, klávesnici, no jestli najednou přecházet na ovladač, no. Nevím, no. Když jsem se díval na kláves, já tady tu myš, tu HyperX, co mám, tak je hodně dobrá. Akorát jsem se díval na jednu myš, ta má nějakých 50 gramů jenom hmotnost a tady ta moje má přes 160. Tak si říkám, jestli ta lehonka by nebyla úplně superová pro mě, no. To byla nějakých 16 taky. Pak jsem si díval ještě na myš, která je za nějakých sakrasno přelítlné. Přes 2400 nebo za trojku. Ale zase si říkám, no ale třeba by to bylo vohovně myšle. Ne, jasno. Čeká, nebo jak to je? Aha. Jsem neprojel tady ten bod záchytnej, super, no. No ale i tak jsem první naštěstí. Takže nevím jako no. Takhle víš co, já na té klávesnici, že održím shift. Rkem, že jo, si přebiju. Ale najednou všechno dělat na ovladači. Nebo pak běžím, že jo. Cčkem dvakrát zmáčknu, udělám ten rychlej podřep, jak kdyby. Na tom ovladači jako dobrý. Nemusel bych takhle, že kdybych seděl, tak bych měl ovladač pěkně mezi nohama, hrál bych si takhle, že nemusím jako tady někde zase být předkloněný a hrát na myši na tom, ale nevím, no. Ještě si to rozmyslím, no. Já jsem si říkal spíš možná, jestli nemám koupit ještě jeden monitor, mám dva. Na jednom vlastně, že jo, tady mám hru, na druhý mám celý stream s chatem. I když ten třetí zatím není potřeba. Tak. A teď my potřebujeme do. Skr, kde je ten... Jo, tady. Ne, to je taky garáž. Tady je to. Tak. 433 000, OK. McLaren
to nemá McLaren, už ani nevím teď. Ale to stojí milion. Oh fuck. Mhm. Takže já můžu koupit ještě na nejvíc tohle, ale to takový jako už Porsche, teda Lamborghini už mám, takže to koupat nebudu. Audinu taky, tady ten Polestar nevypadá špatně jako. Mercedes. To je vlastně i sedmička, i osmička. Tady je Viper, ale Vipera nemám rád vůbec teda. Tady máme Jaguara. Štve mě, že tady není takový ten malý Mercedesek. To AMG. C63. Lotus Dodge Challenger. A nic, tak asi bych mohl vyzkoušet ještě Corvette už máme. To je Jaguara nebo tady toho Mercedesa, ukáž jak vypadá. No není špatný, ale já to spíš ty čtyř dveřáky. Tady máme Panameru Turbo. Aston Martin. Bož si zkusím do Polestara. Vypadá zezadu. Ale jo, zkusíme do Lens. To nevypadá špatně. Ferrari to už mám. Tak jo, takže jo. Zkusíme to. Teď jsem zvědav. Ale jo, nemá to špatný motůrek. Tak. Alchemist. No jako vypadá to docela drsně. Neříkám nic teda. Tak, akorát, že tady se nedají udělat, nebo jdou? Jo, jdou, jdou, paráda. Když to nechám asi tak, jak to je. Nebo ne, tady to trošku vysunu, to vypadá líp. A... jo, to tady už máme. Už to nechám.
zpátky. Kola možná taky aj nechám. Teď se taky nevypadá špatně, no. A necháme tam normálně ty základní a... Taky tady nechám spoiler, ukážte, tady máme spoilery. Tak. To možná nechám aj, akorát tam dám lepší disky. A i tady to nastavím. Vlastně tyto. Bych tam měl trošku lepší ty a brzdy. Možná až tady ty Brembo. Tak. Dobrý, to bych nechal, jak to je. Jo, ještě to lepší audio tady musím dát. Tak. Jo, vypadá to moc hezky. Tak. Dobrý, to by bylo. Exhaust sounds. Super, takže to takhle nechám a... Tu bílou nechám, akorát, že bych tam mal trošku... Nebo rozstříbrné i dát. Tady je satin metallic. A kde matná? Tady je matná, karbonová. Ale jo, dám tady tu lens. Tak, to vypadá hezky. A teď to teda vylepšíme ještě. Crankshaft. No jsem tu jedov, jak to pojede teda. Je dobrý, že to je teda spíš... na závody, než na drift, což to je jasný. Centrifugál. Penízky ubývají velmi rychle. Čtyřikrát, jo, to bych mohl takhle udělat. Tak, co tady máme dál? Jo, tady to vlastně potřebuji udělat asi... takhle. Doufám, že mi ty peníze vyjdou tak akorát. Jo, tady dám závodní. No, tak to je přímo na závody úplně stavěný. To je paráda.
Tak. Repair kit Nitrous Relief. Tak. A dáme, aby to deal trvalo ten úsek. Tak. Super. A teď se dáme na den a uvidíme, jak to povalí. Je fakt, že všechno mám v černé ty auta, tak jsem chtěl aspoň teďka, aby to bylo trošku inačí. Jo, to vypadá hezky ta barva. Tak, to je za 19 000, tady je za 51, Tak to jdem, ať se trošku penězky zase vrátí. Jako nejde to úplně špatně. Jo, jo, je to dobré. A to se teda řídí jako hodně dobře a ten spoilerík tam vypadá taky dobře. Tím, že to je takový, původně to měla být bílá, nakonec je to taková matná stříbrná. S černou barvou, s černýma okenicama. A s černým spoilerem, tak to vypadá hodně, hodně nabušeně. Oh my god. Právě že je luxusní, ty brďo. Jsem viděl, že to mají v tom, jak tam dáváš ty vrapy, tak tady tohle nejpoužívanější, no. Je fakt hezky a dobře se teda aj řídí, no. Úplně drží nádherně v těch zatáčkách. Tak. Tyhle, to vypadá dobře. Tak jo, let's go. Jsi říkal, Oliver, že ti končí sup? Tak to je luxusní autíčko. A kolikát, jo? Ještě dva suby, kámo, a novej emotikon je na cestě. Jo. A já mám teďka akorát předplacenýho Nestra a Bradyho, jinak nikoho, no. No, tak to se řídí dobře tady tohle. A je takový tichonky. A už jsi aspoň někde v půlce, Olivero. Super. Aha.
tak to je fajn. A Drivekins včera teda nic, jo? Třeba to dneska vynahradí. Chápu, chápu, no. A ty poslední Tomb Raidery neplánuješ? Kupovat nebo něco? Nebo ono se to dá stáhnout, tady krekli, že na komp normálně nemusíš nic kupovat. Tak. A co, Olivero, říkáš na ten Flight Simulator? Už jsem na to koukal. Ten letecký simulátor. This is off-road. To nic. Ale tak jako sračka to úplně není, jako jo, ono to je spíš hodně, hodně těžký. Jo, recenze to má úplně skvělý, je to teď jako fakt dobrá. Jsem se díval, že to fakt jako na Heurece je první hra, co je nejprodávanější. Překonalo to hrozně, hrozně moc her a spíš lidi psali, že fakt jako na rozdíl třeba Euro Truck Simulator, tak, že to je opravdu těžký, no, to pilotství. Že tam fakt doporučujou si hodně i projít tu výuku toho pilota a všechno, aby si věděl co a jak, protože tam jako toho máš neskutečně moc. Já jsem si to stáhl, protože to už krekl hodlům, tak jsem si to stáhnul normálně. Mělo to 80 GB, strašný. A zkoušel jsem si tu výuku teda, prvně toho navigování a vlastně toho odbavení a všeho kolem toho. S tou běží a komunikuješ a všechno, to je promakaný, to fakt je úplně reálný. Tak jako to bylo docela takový na dlouho a je fakt, že na všechno musíš myslet, tam stačí jedna chybička a jsi v prčicích. Takže to jsem si udělal všechny ty výuky a i toho přistávání a to přistávání, ty bude to obdivuju ty piloty, protože to je teda fakt jako těžký. Eurotrack jako že jo, to je primitivní, tam normálně jezdíš jenom a musíš dodržovat rychlost, že ale tam jak se musíš navigovat podle té výšky, jo, přes ten radar, přes všechno, to fakt jako... Jako je to předražený, no, je to docela hodně drahý, ale tím, že to krekli, tak jsem si to stáhl. Nemůžu to samozřejmě, že jo, streamovat, protože je to nelegální, ale... Ale aspoň si to vyzkoušel, jestli by to za to stálo, a myslím si, že jo. Protože jsem zkoušel pilotovat dvě takové malé letadýlka, letěl jsem někde přes Kolumbii. Na Kubu a... Bylo to docela těžké, už jenom to malé letadílko a pak jsem měl cestu Los Angeles do New Yorku a to už jsem letěl tím Boeing 747 a to teda bylo, to bylo něco. Jako těch čudlíků a všeho, to trvá tak 10 minut, než vůbec jako můžeš zletět. Takže to bylo fakt jako docela těžké a nakonec jsem to teda zvládl a i docela dobře. Doletět až do cíle, ale to přistávání, tak to bylo hrozný. To je hrozně těžký to přistávání. Jo, ono to bylo těžký přistát už i tím malým letadýlkem, natož tady tím obrovitánským, to fakt jako... Fakt je to super, no. Nada, nestřiku.
Tak co, chlapáku, dneska večer, jak to vidíš? Call of Duty dáme? Hele, my jsme hráli předevčírem Call of Duty s medvědem, jak jsme hráli spolu, my tři, tak jsme měli druhý, pak třetí, šestý, devátý místo, to byly hry jak něco. Druhý místo a mě pak zabili na mostě a medvěd přežil a měl tam před sebou poslední dva týpky. Byla škoda, byla dobrá hra. Jako je fakt, že minule, jak jsme to hráli my tři, tak byla sranda. Když zahrát Hyper, jo? Dobrá, dobrá. Já dneska hraju Need for Speedka, protože to včera nebo předevčírem vylosoval ten šok. V tom, jak tam mám to výběr hru, kterou mám zahrát, tak jsem to chtěl splnit. Tak jsem koupil tady takový ještě autíčko a takový čilec. Aspoň si trošku zase zajezdit a přemýšlím o PS4-kovým ovladači. Protože jsem viděl hodně teďka streamerů, jako by ty špičkový, jo. Že to hrajou hrozně Warzony na ovladaču a dávají to jak nic. Jsou hrozný, to mají třeba 18 kg a tak, jo. A říkali, že to třeba je daleko lepší než myš z klávesnici už, jo. Že si tak na to pak navykneš. A právě na Alze měli jenom za 999 korun. Já jsem to prošvihnul, kámo. Já jsem se pořád rozhodoval, jestli jo nebo ne. A pořád jsem měl nějaké pochybnosti, jestli vůbec bych si na to zvyknul, že jak jsem zvykali pořád od mala, že jo, hrát spíš na té myši a té klávesnici, tak mám strach, jestli by to nakonec neleželo buď ve stolku, nebo to nebylo rozmlácený, jo. Takže ještě bych rád slyšel i tvůj názor, jestli myslíš jako, že je to lepší, anebo je lepší prostě klávesnice a myš. Jako pohodnějším si myslím, že je ta klávesnice s tou myší, jo. Ale když jsem se díval na ten handcam, jak to tam hráli na tom ovladaču ty typci, tak jako není to úplně těžký, asi si na to navykneš. Ale jako docela mazec. Ne, oni to normálně mají to, právě ten Nick Mer, jsem se díval, tak on normálně si tam upral grafárnu GeForce a pak tam jenom ukázával jako nastavení, jak má ovladač nastavené, jako víš, citlivost a tak. To jako jsem se díval, to normálně stačí si stáhnout program a nainstaluješ tam ten PS4-kový ovladač a můžeš to hrát na komplu normálně. Ale spíš mám strach, jestli bych si na to zvykl, víš. To je možný, Olivero, to je možný. Jo, ale je možný, že fakt třeba na tom ovladaču by mě to šlo daleko ještě víc, jo, já nevím. To je těžký, kámoš třeba říkal jeden, že to je strašný, že nevyhraje ani gulag přes ovladač a na klávesnici, že pohodička. S myší a druhý kámoš mě třeba říkal, že normálně má třeba 13-14 kg úplně bez problému na ovladači. Jo, že ten aim assist tam prostě nějaký v tom je a že když jsem seděl na ty gameplaye od těch borců, tak normálně to bylo vidět. Že mu to krásně jede na tu, jo, na tu hlavu. Že ti to jak kdyby trošku fakt pomáhá, mě přijde, no. Jo, tak to byla nestředobrá akcička, no, na Alze, ale už vyprodáno. Byla rychlovka, během dvou minut bylo vyprodaný. A já pro ježišmarja, no nic, tak já si to koupím. Zrovna ze 16 se tak na 999, nechám do prč, už je to pryč, že jsem se vůbec rozhodoval, no. A tak jako, mohl bych si tam nechat na nějaký ty závodní hry, dejme tomu, že ale stejně jako, nevím, no. Umanera. Ale ne, co to bylo. Taky dobrý.
Přišlo, že když jsem to hrál jak na PC s gamepadem, tak na PSku, že když to hrají na konzoli, že mě ten aimbot funguje líp. Jako myslíš, že když to hraješ prostě na konzoli s ovladačem, takže to je líp jako ten aim, jo, ti přijde. Já právě nevím, jo, s tímhle vůbec zkušenosti nevím, nebo nevím, no to taky nevím, ale nemám jako, jo, celkově. Já jsem tenkrát měl půjčený Xboxovej ovladač od kámoše, tenkrát akorát na fotbal. A jako bylo to super na tom, ale jako ty střílečky to rychlý si na tom moc pořád nějak nedovedu představit. I když říkám, ten Nick Merz jako to hraje na komplu, ale na ovladači na PS4-kovým a ten tam prostě ukazoval nejlepší nastavení, jak to máš mít. A jako to bylo, kdyby to hrál pomalu na myši. Tak rychle se hýbal, otáčel, jo, že jsem vůbec nechápal. Jo, takhle. Tak je to možný teda, no. Že ono asi na té konzoli samozřejmě to bude lepší než na tom komplu, že? Ale jako nestře, jak jsme hráli my tři to Call of Duty minule, jak to byla hofa sranda. Jak ses tam rozčiloval. Jak schudák měl úplně minimální života a pak... Stačí čas a půjde ti to, když tomu dáš čas. Ale jo, asi jo, všechno je to o tom zvyku jenom, že jo. Já jsem si spíš zase říkal třeba jenom, že by to byla úleva, že bych nemusel na té klavici, že bych se klidně krásně opřel, víš co. Měl vlnač akorát mezi nohama, jo, pěkně v pohodičce pařil. Nevím, no. Třeba jako by to byly dobré hry najednou na ovladači, třeba by mě to šlo hned, já nevím. Jestli bych nemohl vyhrát ani gulag, no tak to bych asi vyskočil do okna. Jako teďka, jak už zase ty Warzony hrají častěji, tak mně přijde, že už se lepším, jo. To solo tam je teda teď strašný, to už nebudu hrát, protože to jako... Tím, jak pořád já běhám, jo, a nejsem takový ten kemper, tak prostě v soličku nemáš absolutně šanci takhle přežít. Bych musel jenom někde stát a to je nudná hra, že jo. Tak když my jsme to hráli třeba v tom duu, anebo na nejvýš v tom triu s tím medvědem, jak jsme hráli, tak to byly docela dobré hry. Akorát ono, kdybychom spolu hráli my tři častěji, tak se taky sehrám úplně jinak, jo. Říkám s tím medvědem, jak jsme hráli to v nedělu, nebo kdy to bylo? Ne, vlastně v neděli. Bylo v pátek nebo v sobotu. Tak to fakt bylo dobrý. Jsem měl 8 kilů, on 5 kilů. A uteklo nám to fakt o dva borečky jenom. Fakt škoda, no. Ale jako pěkný hry to byly, no. A pak mi, ježišmarja, kdyby tady byl Nestor aspoň. My jsme dali trio a... Byla sranda. Říkám, však on zase někdy zapaří s náma. A jak se to padla, prej, kurva, to viděl celý stream. Tak jo. Co
jsem zkoušel těch nastavení, tak tam musíš mít strašný cit, protože oni to mají nastavené, aby se co nejrychleji pohybovali. No jasně, no. Jak jsem to podle nich si dal, tak jsem netrefil nic, protože jsem neměl cit na to jejich nastavení. Mě ten kurzor od zbraně létal všude. No tak jasný, ono, můžeš to podle někoho vyzkoušet, že jo, ale asi člověk si to stejně musí nastavit podle sebe, že to je jak na té myši to stejný. Já jsem byl zvyklý vždycky mít hrozně citlivou myš, jo, a dařilo se. Pak jsem si to nastavil pro jako třeba DPIčko jenom na nějakých třeba 800 nebo 600 na myši. A ve hře jsem si nastavil podle Shrouda třeba jenom na nějakých 4.30 nebo 4.20 a to musíš to brkou celou pohybovat, jo. A to já, jako nesedělo mě to moc. Je fakt teda, že když pak třeba míříš někde víc do dálky, tak máš ten aim daleko lepší, protože jak to nemáš moc citlivý, že jo, tak míříš přímo na ten cíl, tak tam jako fakt, jako to bylo lepší, už jsem to cítil, takže teď to mám na nějakých DPIčko mám na myši teďka taky 800 a ve hře tam mám nějakých 650. Jo, a to mě sedí teda asi teďka nejvíc. Je to i takový míň citlivý, ale i víc citlivý, takový půl na půl akorát, jo. Takže říkám, každý jako někdo má třeba, že jo, Sensku 2000 a ve hře třeba 5, jo, to se otáčíš jako, někdo to dělá jenom tím, že otáčí tou rukou minimálně úplně, jo, jenom někdo to schválně má zase nastavený úplně citlivě, že nemusí házet rukou po celém stolu, že jo? Ale mě třeba ta minimální citlivost úplně jak to mají, že fakt musíš hejbat celou rukou po stole, tak mně přijde, že to otáčení, když třeba máš někoho v zádech a potřebuješ se rychle na něho otočit, tak nemáš šanci, jo? Na tohle jsem tolikrát doplatil, protože než se otočíš, tak seš dead. Takže stejně jako jak jsem to teďka zesílil tu citlivost a je to citlivější, tak člověk pak jak dostane dozad, tak se rychlejš otočí už, no. Asi 4 záchranu a prvá se nevydaří dobře. No jasně, buď se s tím nauč, nebo si to nastav podle nich a něco si pouprav. Přesně tak, no. Jo, a tak to je tak ze vším, že jo. Já jsem jenom tak různě zkoušel, víš co, protože tenkrát se mi v tom codovi už nedařilo, ale asi jsem byl spíš přehraný, jak jsem si dával tu pauzu od toho. Tak pak jsem říkal, ne, já to zase začnu hrát. Pořádně, ale je potřeba trošku nějak tou myší něco vymyslet jinýho trošku třeba, že jaký to bude sedět. A říkám, fakt tam malá citlivost, jak musíš hejbat, já tady mám teda tu velkou podložku na myš dlouhou, jo, takže mi to nedělá problém, ale úplně mě to až tak nevyhovuje, no, otáčet celou rukou úplně, jako teďka otáčím taky trošku rukou, ale ne tak úplně. Ale jako něco na tom je, jo, čím máš míň té citlivosti na té myši, tak ten aim do dálky třeba máš daleko líp udržitelný a hraje se to jako fakt líp, no. Je třeba v multiasku, když jsem si to zkoušel stáhnout na těch 4 podle toho Shrouda, a jak jsem musel celou tou rukou, tak jako jasný. Je to hrozný to otáčení tou rukou tam, ale ten aim je úplně jiný, no. Pak zase, když to máš až moc nastavený citlivý, tak zase přestříliváš zbytečně, jo. Stačí se trošku pohnout rukou doleva doprava a už střílíš mimo. Takže fakt jako něco na tom je, no. Takže nevím, no. Jako štve mě, že jsem to nevzal teda za ten litr, protože to byla dobrá cena. Když jako jasně, jak to dal 15, to jako je jedno, ale spíš jak jsem fakt viděl těch hodně hráčů tamto,
Tak. Jo, tím, jak jsem to viděl, fakt jak to teďka hraje hodně, hodně lidí. Majou normálně kompl, ale prostě si do toho zapojou ten ovladač a... A fakt jako těch killů mají neskutečně třeba. A ten Nick Mare z toho teďka jsem začal slivat, je frajer jako jo. Ten je dobrý jak blázen. Oni tam byli úplně na střeše a ty šli úplně takticky na tu střechu, na ten barák vysoký, jak jsou ty mrakodrapy v tom downtownu. Tak oni tam vyšli, to bylo trio, mám pocit. A prostě teď šli k těm dveřím a on, jo, bacha, jestli tam není mina. A nebo Claymora, ty to otevřeli, ne, ty tam byla ta Claymora, tak odskočili, ty to vybouchlo. A teď ty, co tam byli, tak to kryli prostě tu střechu, tak stříleli prostě Bruenem nebo něčím. Nepřetržitě prostě do těch dveří, aby oni nemohli prolézt, protože už šla zóna, ne, to bylo úplně krutý. A pak ten Nick Mers, tak on už se naštval. Tak tam jenom vyskočil. Postřelil jednoho v takové rychlosti. Downul ho, zase zalezl. A pak ten jeden byl jakoby na střeše nad ním, nad těma dveřma. A on fuck dead, tam úplně vyšel a úplně se otočil, v takové rychlosti normálně mu dal hlavu a byl dead, jako jo. To tam normálně vyškolil jak nic. A to si řekneš, ty brďo, ale na ovladači, jo. To fakt je drsný. Jako ono mě to pak přestalo to Call of Duty bavit, že už jsem to byl tak nějak jako přehranej. Ale teďka už zase, jak jsem to hrál, tak jako chtěl bych, no. Fakt to hrát třeba s nějakým... Maximálně to trio, jo, ty kvody plný, to fakt jako moc nemusím. Jo, takže já si myslím, že třeba kdybychom hráli my Nestře spolu a třeba s Medvědem, jo, a fakt se nějak sehráli, že bychom mohli ty výhry dávat, jako jo. Tam mám nějaký, myslím, 5 výher teprve, jo, a chtěl bych to dát aspoň taky, že jo. Víc, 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 ale ono to člověk musí prostě se tomu věnovat a hrát to, no. To je tak se všema hrama, no. A ono jako, není to zase tak těžký vyhrát. Prostě když seš s tím hráčem už nějak jako trošku sehranej, tak prostě se to dá. Je to stejně na tom mostě, jak jsme měli to druhý místo taky. Jo, to byla zbytečně chyba, že jsem zazmatkoval. Jo, jeden, já jsem ho viděl přebíhat přes most, tak jsem se hned zaměřil na něho, chtěl jsem ho zabít. Sice jsem ho kreknul. Ale pak mě začal šít týpek někde zleva z kopce, že jo. Nakrekoval nějak blázen, byl jsem bez vest. No a samozřejmě ten týpek, kterýho jsem skreknul, tak on si dal shieldy, že jo. A dostal mě. Kdybych radši se stáhl s tím medvědem tam trošku, aby jsme byli víc ve vršku. Tak tam byla dobrá pozice, kde zrovna on byl. Ale já jsem toho týpka prostě chtěl vypnout. A je fakt, že jak to hraješ agresivnějš. Tam vidíš typky, hned po nich jdeš, jo, prostě se to nebojíš. Máš větší šanci na výhru. Je fakt, že něco na tom je prostě, no. Že teď, jak my jsme se snažili do nich pořád, do někoho chodit, tam jsme viděli na radaru, hned jsme po něm šli, tam jsme viděli typky na radaru, jo, vypli jsme to prostě. Prostě musíš agresivně a ta šance na tu výhru je tam větší, no, než když, že jo, jsou týmy, co tam akorát kempí a to, tak... Když se hraješ, ale musí být někdo vůdce a já vím, že to nebudu. Tak to mě jako nedělá problém, že bych byl klidně vůdce, jo? To já bych to klidně rád vedl. Já jsem byl vždycky takový vůdce, když jsme aj hráli Airsoft, tak my jsme byli 8, vždycky nás bylo a oni vždycky, jo, da nebuď ty vůdce, protože ty jsi takový mletý a ty to všechno rád vedeš, takže... Jo a teď já vlastně taky, je pravda, že jak jsme hráli s medvědem, tak já jsem pořád taky ho ukoloval, jo jo, pojď, a on ne, Dane, já bych to radši chilloval, dej normálně na baráku, budeme to kempit, říkám si, kempit, jdem normálně zabíjet, máme killy. Jo, protože on je takový opatrnější, i když pak taky už
se snažil jako pushovat ty týpky, jo, ale takže ta hra byla taková, to jsem fakt vedl. Říkám, jo, pojď tam. Jo, a fakt to fungovalo. Jako jasný, někdy člověk zbytečně riskuje, ale v tom Call of Duty bohužel musíš riskovat, no. To je jak to stejně, jak nám tam padl drop. A říká, ježišmarja, no, tam nepůjdeme. Říkám, tak musíme si hodit ghosta, že jo. A šli jsme tam, sice tam týpci byli, no tak jsme se otočili, postříleli je a bylo. Jo, takže ten den jsme fakt měli druhý, třetí, šestý, devátý místo, no. To fakt byly dobrý hry. Ono jasný, ono vždycky musí být jeden třeba nějaký týpek, co to fakt jako trošku tak řídí, no. Máš pravdu. Jo, jako to je pravda, no. Ty bude 70 tisíc, tak to ještě je důvod jet taky. Jako mě by nevadilo, i kdyby ty zbyl, že jo, šéfisko, to mě jako nevadí, jo. Ale když víš, že nebudeš, tak já to klidně převezmu. Ale jako jo, to Call of Duty je to prostě bohužel hrozně vyhypovaná hra a je fakt, že nejvíc lidí mám z toho, no. Tak jsme hráli, tak mě myslím za půl hodiny přistálo, myslím 6 follow nebo kolik, jo. Jsem čuměl prostě. Jsem hrál jeden den Hyper a jsem se tak na to těšil, nedařilo se mě, jo, ale taky nikdo nepřišel, no. Což z jedné strany taky nahovno, že se to prostě taky nechytlo. Já jsem tomu dával šance jak blázen, tomu jsem fakt věřil Hyperovi, že nás nesklame, ale nevím, no. To odpoledne, jak jsem hrál, tak to bylo hrozný. Jsem třeba čekal i normálně skoro 5 minut. Necelých, než vůbec se mě jako načte, jo, hra. A to už je takový to, co už tě pak toho štve. Jo, že u Call of Duty jasný dáš normálně hledat a načte a valíš, jo, ale... No, jako jo, já ho mám rád, pořád ten Hyper, jo, zase ho zapařím určitě s Nestrem. Ale mrzí mě na tom strašně, že... Taky se to prostě nechytlo, no, je to vidět, že... Nehraje to moc tolik těch streamerů a je to škoda, no. Však jo. Já jako říkám, já nejvíc si hrát Call of Duty a toho Hypera pořád, jo. U toho mě se baví právě ta rychlost, ty zbraně jsou tam zase jiný a to mě na tom baví. Akorát, že je jasný, že rozdíl, když jsi dobrý v Call of Duty a když jsi dobrý v Hyperu, jo, takže... Ono, když bychom, dejme tomu, dali tady, já nevím, byli jsme dobří, jo, to jenom tak jako říkám, a měli jsme třeba 200 výher, jo, ve Warzonech, a dali bychom si to do popisku. No, tak už seš také víc, jo, už tě víc lidí začne sledovat, jo, kouká na tebe. Ale když bychom měli 200 výher v Hyperu, no tak stejně jako nic moc, no. Sice krásný, že bychom měli 200 výher, ale myslím si, že by to bylo každému tak nějak jako užití, no. Což je škoda, ale. Ale jinak jako jo, jinak Nestře zase zapaříme. Já jsem to hrál solo, víš co? My jsme to hráli s Medvědem chvíli. Ono to teda moc nebavilo. A pak jsem dohrál solo, ale to solo je taky nudný tam, no. Jako to Call of Duty se mě líbí v tom, že fakt je to taky drsný. Jo, když fakt se sejde nějaký
třeba my tři bychom se nějak sehrali, bychom dobří, jo, tak je to fakt jako krutý, když jdeš někoho pušovat, víš co, teď tam lítneš do baráku, naházíš tam do vršku C4, teď jak to všude bouchá, jo, ta atmosféra, jako je to dobrý, no. Teď to celý vypneš, to je, jo, ten tým, máš z toho takový dobrý pocit. Jako fakt mazec, no. Jo, jako dneska říkám, dneska jsem dal Need for Speedka, protože to vylosoval Šok a já říkám, tak to splním. A popravdě jsem měl i na ty Need for Speedka chuť, že se zkusím po dlouhé době si zajízdit trošku na relax trošku a možná to budu dělat, že odpoledne budu hrát Hypera a večer Call of Duty, no, protože tady ty dvě hry bych chtěl jako hrát aktivně, no. V tom Call of Duty už se začínám jako zlepšovat, to solo teda bylo včera volovně, až přišel, teda odešel medvěd, tak to už, to solo tam už nebudu hrát, jako když tam bylo to, jak ses mohl vykupovat. Vlastně a vracet pořád do hry, tak to bylo taky lepší. Jo, ale teď je to takový už jako... Když už to hraješ v tom duu, tak je to lepší prostě s někým, no. A v triu to je takový ještě zábavnější. Ale jako už se mi tam zvedlo kádečko, takže ono je vidět už ten pokrok, jako no. Akorát člověk to prostě musí hrát. A my jak jsme hráli s tím medvědem, tak myslím, že jsme hráli poprvé takhle spolu tři, že? Ale i tak jako ta jedna hra byla dobrá, jsme si vím, že jsme byli myslím 7. nebo 8. jo. A jako fakt super. A jsme se jako nasmáli, byla prdel. Tady tak jako víš co, nám to chce říct osobně na Discordu, že mu se to nechce vypisovat, jak se tam řechtal. Chudák ten tam bez ruky pomalu, to já vím, no. A to jsem myslel samozřejmě ze srandy, jo, ale to bylo to dobrý. Tak. Yeah. Že mám zkáte nějaký ptáný, ty brdio. Ale pojď si to auto, jo. Ale ty taky ne, jako vyšterprčic, tak. Mestříku, jak ty to teda dneska vidíš? Dáš s náma, já to budu pouštět v 9, stream. Aby jsme klidně třeba mohli dát jako hoďku nebo tak nějak, no, kdyby jsi chtěl. Call of Duty. Jako zase záleží na tobě, jo? Pokud třeba Call of Duty tě nebaví nebo to nechceš hrát, jako, tak to chápu, jo? To zase... Určitě se chci přidat, uvidím, asi už nebudu unavený. Dobře, dobře. No, tak jestli bude hrát medvěd, tak já normálně dám zase duo. Jo, aby nám tam nikdo zase nelezl nebo neotrhoval. A budu ti držet normálně místo, kdyby to chtěl ještě dojít, jako jo. Ale si opravím autíčko. Tak. Jo, já s tebou hrozně rád, jako zahraju. O tom žádná.
si myslím, že možná i ty by si se ještě nahnal pak nějaký, víš co, lidi. Když jsme to hráli víc a víc, no. Že jeden den normálně, jak jsme hráli s tím medvědem, ten předešlej, tak jsem měl normálně třeba přes 20 lidí a to jsem jako moc nemýval, jo. Nebo skoro vůbec. Že jasný, že u Hyperu mám 1-2. A u Call of Duty už to většinou tak bývá kolem těch minimálně 9-10 lidí, no. Je to vidět trošku ten zájem, co jsem se díval, tak nejvíc ta komunita, co mám, tak bohužel sleduju o Call of Duty nejvíc, no. Nebo bohužel, tak jako je to dobrý, je to vyhypovaný, že jo. Přeci jen zítra do práce ve 4 ráno, uvidíme, jak na tom budu. Jo, tak to chápu, to je jasný. Nebo jestli chceš spíš dát třeba až zítra večer. Nebo jak to máš? Jako nestřiku první týden v září, příští týden, tak to budu celý týden mít volno, budu doma. Takže to můžu hrát jako už klidně dřív aj. Jo, kdybys pak chtěl, můžem klidně už třeba hrát i od 6, od 7, jo, není problém. Možná budu dělat tady o něco delší ty streamy. Takže to klidně pak jako můžem pařit jako život. Hele, večer ti minimálně přijdu říct, asi jdu do nebo ne, ale mám to 2 dny. Práce 2 dny volno, jasný, takže jdeš... Jo. Takže dneska jsi už byl taky vlastně v práci, jo? Že jdeš dneska a zítra, jako jo? A pak se středa, čtvrtek, budeš mít zase klídek. Jestli to chápu dobře. Jo, dneska ne, takže jdeš až zítra a středa. Jo. Jasný, už chápu. A to vidím stejně tak do 5 ten stream, pak povalím cvičit. Takže se ještě musím najest. La. Vamos a bailar. Tak. Co tady máme dále? Už mám 397 tisíc, to je dobrý, to bych mohl ještě zkusit koupit to poslední, a jo, ale to stojí milion něco. Tak na to brdím. A jedno, ještě se budem pojat, jestli tam mají Mustanga nebo něco, že bych vyzkoušel aj. Bych měl těch aut víc. A tady to není špatný ten Polestar. Tady to se jako dobře drží na té silnici teda. To dobře drží, no. Jako na Plandru, tam mám hodně výher, tam už mám aspoň tak 80 nebo ke 100 už. Plandry jako to bylo dobrý. Ale chtělo by to ve Warzonech, no. Docílit třeba 100 výher, víš co, a pak už si to dát jako 100 plus wins a už to vypadá jako líp, no.
Říkám, ono to taky bylo takový, hlavně, že já jsem hrál třeba s tím, pak jsem se hrál s tím, pak někdy zase s tím a ono nemá šanci tak, se takhle sehrát, že jo. Takhle kdybychom fakt jako hráli třeba častěji, nebo kdybychom zrovna hráli, tak jenom já, třeba ty a ten medvěd. Jo, a fakt se dali nějak dokupy. A už bychom věděli co a jak, že ono se pak už sehraješ, no, pak už jsou ty hry lepší a lepší. Jak jsem, když jsem hrával s kámošem, jsme hrávali právě ty plandry. Když to byl tenkrát v Duo. V tom jsme byli sehraný taky, no. Proto tam mám taky těch pomalu 100 výher už na plandrovi, no. A teď už plandra nehraju. Že se hlavně snažím naučit pořádně ty warzony, no. Já jsem většinou vždycky hrozně dělal chybu, že jsem nepoužíval na blízko moc SMG. Teď jsem si to nastavil takovej oblíbený, takovou oblíbenou klasu jako M4 bez stoku, ale aby rychle zaměřovala. A jako MP5 na blízko pěkně s laserem, to je hrozně rychlý a je fakt, že to vypadalo úplně jinak. Downnuli medvěda, já jsem tam vypl dva týpky, jo. Pak tam byly další dva týpky, tak jsem tam normálně přiběhl, vystřihl jsem tam celý MP5 jako Brutus, no. To Grau je takový prostě fakt spíš na tu dálku, no. A já jsem ho používal i to Grau občas na blízko a to se nevyplatilo, no. Protože když měl někdo MP7 anebo Uzika, a teď jsem si ještě nastavil Uzika, ten je dobrý jak blázen. Nebo já jsem ho měl rád vždycky Uzika. Ale teď jsem si to nastavil Skara s Vlkem. A k tomu jsem si dal toho Uzika, udělal jsem si to s barelem silnějším, takže ten má range jak blázen. A jako taky je to dobrý. No člověk někdy neví s čím má hrát, no. Prostě někdy jsem si dal Grau, k tomu Bruena. Taky to byly dobrý hry. Ale prostě na to blízko je fakt potřeba to rychlý SMG, no. A je fakt, že jak jsem si to takhle pak nastavil, upravil, tak ten rozdíl tam byl. Úplně bez problému, fakt jako downnuli medvěda, já jsem tam přiběhl, jenom vystřelil jsem jednoho, druhýho a bylo. Jasný, jasný, Nestřiku, měj se zatím dobře. Já bych s tebou jako dál, jenomže já už budu stejně tak za necelou hoďku končit, nebo za 3/4. Takže už by to nemělo asi úplně cenu. Takže dobře, zapař. Se když tak přijdu pak chvilku ještě podívat, jestli budu stíhat, jak ti to jde. A... Jasný, jasný, tak večer se když tak ukáž, jo? Tak čusák a pořádně to tam vystřílej. Čau, čau. Jsme ve stínu, jsme v cíli. Amaralera. No jo, zase daneček machruje. Yeah. Tak, počkat. 464 tisíc, takže já bych ještě mohl odjet aspoň tak dva závody a pak se budu mrknout. To je za 70, ale to se mi moc nechce, protože to jsou ty offroady, což mě absolutně nebaví. 39 49 49, no nic, tak tady za 49 tisíc, no.
Nedá se nic dělat. Olivero. No jasně, jasně. Jo, nenaděláš nic. Co je blbý, no? Tak ty tak napád z okna, že? Je to na prd, Olivero. Už ten první je hodně vepředu, sakra. Ten je nějak rozjetej. Asi jo. Když ten první nejde vůbec předjet, sakra. No teď mu to už ukážu, jak se to dělá. Že, Olivero? Ale že mu to tady ukážu, to první místo, kdo bude. Mě dlouho ujížděl a v zatáčce jsem ho pěkně předjel, víš? A co dneska ještě, Olivero, plánuješ dělat? Jdeš někam? Nakoupit, ven, nejdeš nikam, nebo co? Tepovito. Vamos para abajo, dale pa'l piso, limpia.
Jo, jasně. Tak to už tak do hodiny si myslím, že dohraješ, ne? Sama baila. Další pokus. Ale tak ať ti ten další pokus vyjde, Oliver. Tepovito. Tak, 516 tisíc Olivero máme. Tak ještě se teda dostat k tomu obchodíku. Jsem myslel původně, že se to otevře celá ta mapa, ještě víc jako. A bohužel no. Bylo to krátký a ten příběh nebyl teda nic extra no. Mě tady někdo psal tenkrát v chatu, že to má dobrý příběh jak blázen, no a... Už máte tvoj příběh? Jardíku, jo, jo, už je to hotový celý. Stane se, no. Mám to, Jardíku, už hotový, no. Bylo to strašně, strašně krátký, no, bohužel. Tak. Co bych mohl koupit? Volkswagen Golf. Jo, tady mají. I když asi to nebudu kupovat. Zpětka orinka. Ale co to? Dodge. Asi nic, že? Pak je tady ještě Lotusák. Počkat, ale toho Mercedesa vlastně tady to už mám. Další pokus. To bude ještě pokusu asi kam. Korvetka. Chevrolet Camaro, tady je. Ale tak já ho koupím. To je fakt, že to mám i v 2015, tak to nesmí chybět i tady. No, je potřeba tuning. Je víc, že jste pomalejší, no. Spíš bude takový driftovací tady tohle z to Camaro, no. Tak. Nechám to jak taky. Boom. Nazdar Gavi. Hele jo, já už to mám dohraný. A bylo to teda hodně, hodně krátký, no. Byl jsem z toho jako docela zklamený a ten příběh nebyl nic extra teda, no. Mohlo to být lepší. To bylo takový, že jsem měl pár nějakých jako kampaňových závodů. A pak jsem si říkal, aha, dobře, konec jako, no.
Akorát se tam sledoval pár nějakých cajtů a to bylo jako vše, no. Čekal jsem o to víc, jako no. No, jako ne, no. Uvidíme, co to nový, jak bude vypadat. Ještě jsem přemýšlel o těch Rivals. To jsem tenkrát měl stáhnutý, ne koupený, ale možná bych to koupil, to bylo dobrý za ty cajty, jak jsem mohl ty šmejdy aj stíhat. Budou, no, viděl jsem nějaký trailer, ale jako žádná hitparáda si myslím, že to nebude, už je to takový přehnaný zase. Takový kratoučkej to bylo jenom, nevím jestli to byl přímo z toho gameplay, jako měl by to být z toho gameplay, ale... Co víš, to jsou takový ty líky, že jo, jak nevíš, ale bude to z toho. Bylo to tam přímo z nějakého vývojářského deníčku nebo čeho. Takže... Dobrý, to takhle nechám. A akorát bych mohl dát, když tady ty brzdy nejsou špatně, ale dáme tady tyhle. Tak. Šup, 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 tak. Nebudu si s tím nějak štvát. Takhle to vypadá dobře, taková klasika, efekt. Dáme červený dusíček, ať to vypadá dobře. A snížíme to. Jako Gavi, co se mi třeba líbilo víc? Tak 2015, ty byly hodně dobrý i na ten drift. Tam jsem byl králický v tom driftu. Tam mám rekord na Nautilusu. Tady ten drift je takový samozřejmě reálnější, že jo. Je to taky pomalejší, takže člověk toho driftu tak moc si neužije tady, ale... Ale jako nejsou to úplně, je tady výhoda u tady těchhle, že je tady hodně těch aut teda. No tak jasný, to je klasika, že? To jako o tom vůbec, jo, nemusíme nic řešit, že? Ale ty 2015 by dobrý docela. Paybacky, ty jsem nedohrál ani člověče, dohrál z toho, bylo to dobrý ten příběh aspoň. Já jsem tam jel pár závodů, ale mě to přišlo takový pořád dokola, že se jezdí akorát pořád po těch stejných trasách pomalu, jo, že to bylo takový... Nazdar Šlézo, nazdar, nazdar. Jako přibyl uvázející, ale líbilo se mi na tom právě to, že si skládal ty auta po částech. Aha. Ale tak to je drsný teda, to bych možná mohl koupit. Jo, takhle. Jo, tak to já jsem to fakt jako, já jsem si to tenkrát stáhnul, že jo, jsem si většina her stáhl vždycky, akorát vyzkoušel. To stejný jak teďka ten Flight Simulator, tam mě hrozně jako lákalo. Tak to krekli už, jo, tak jsem si to asi stáhl. Jako je to dobrý jak blázen. Ale oproti Euro Truck Simulatorovi je to opravdu hardcore. Což jako jsem s tím počítal, protože je tam i taková škola pro piloty, se dá říct, a to přistání tím letadlem, to je jako docela drsný. Jenom tím malým letadílkem jsem to zkoušel. Tak to už bylo hardcore a nakonec tím Boeingem 747 jsem letěl z Los Angeles do New Yorku a to bylo teda drsný úplně, no. Já pak chvíli jezdil s rezavým autem. Ale tak pak se vytunil, že je pořádně. Já nemám náboje, Olivero, tak rychle si někde najdi. Tak, to by bylo. Teď by to mělo docela dobře jet. Tak, barvičku asi nechám červenou. Akorát bych mohl dát trošku takový nějaký jiný ten odstín. Či brjo, chromová, tak to vypadá jako labužnicky. Takže to vypadá tak chromová, zkusíme.
teďka vyjedem na ulice. Od 12.25 v nemocnici a odcházel jsem v 15.30, mě málem kleplo. To věřím, šlezo, no. A co, jak to vypadá? Ale šlezo, já jsem docela přemýšlel nad tím ovladačem taky, ale přemýšlel jsem samozřejmě nad tím klasickým pro tu PS4, že bych s tím zkusil začít hrát Coda. A oni to dneska normálně na Alze měli za 999 korun jenom. Já říkám, ty vole, tak to asi koupím. A pak jsem pořád přemýšlel, ježiš, tak mám to koupit, nemám to koupit. No a nakonec, než jsem se rozmyslel, tak to bylo vyprodaný. Takže, jako, protože já jsem se díval na takový třeba Nick Mers, Svek a tak, jak hrajou, tak oni mají při tom kompl, že jo, a akorát mají připojený ovladače. P4-kovi. Jo, a ty to jako skillovali úplně krutózně. Tak jsem si říkal, jestli si to taky jako neskusím pořídit, že bych to zkusil na ovladači. Možná by mě to sedlo daleko třeba víc. Ale spíš mám strach, jestli bych si na to navykl, víš co, protože jsem zvyklý jako na tu klávesnici na myš už od mala. Takže ty jsi říkal s tím ovladačem, že jsi nevyhrál ani gulag, že? Ona samozřejmě šlezo je potřeba si, ty jsi měl nějaký za 3 kila, že jo, ovladač. Protože kámoš mě říkal, no já jsem si koupil nějaký, on říkal za necelých 500. A pak, že si koupil ten PS4-kovej za těch 16 nebo 15 nebo kolik, že to byla úplně jiná pařbička, jako už, jo, že to je prostě rozdíl. Že to levnější samozřejmě taková napodobenina, ale není to vůbec, že takový ten cít v tom kvalitní jak v PS4-kovým ovladaču. No. Tak. No jo. Camaro je dobré, no. House music nesmí chybět k závodům. Ta červená je taková dobrá, taková tmavě červená. Je to v chromu, jako vypadá to tak zajímavý docela. Ale pneumatiky si tam budu muset upgradenout. Mám to trošku, mně přijde i na drift. Ale chudák. Ježišmarja, jsem si dělal na mapu. No, to nesedí tak dobře v zatáčkách teda. Tam budu muset dát ty gripovaný víc. Olivero, tak máš konečně checkpoint už. To tady prožíváš v tom Raidera úplně live. Počkej, už to máš teda dohraný nebo jak? Jako, jak jsi na tom? Pojď se, kolik ti zbývá v kampani ještě. Šlezo, jseš ještě tady nebo nejseš? Nejseš.
tam jsem měl taky dát asi ty 4 tlakové bomby na ten úsik spíš. Ta jedna tady nestačí moc. Tak jsou to už ty lepší závody, tak... Asi týden si tam poležím. To je blbý, kámo. No. To je na prčleziku. Pěkně na prd, kámo. Štveš mě, fakt. Jasný, jasný. V pohodě, chápu, chápu. Jako je to na hovnec, ty vole. No. Co naděláš, ale no, nic. Ne, tak víš co, dělám srandu, já jsem myslel jako, že to je v prčicích s tou operací, no. So, when are you gonna get your own place? Don't listen to him. Tak, co tady máme za auta? Máme tady ten Polestar, BMWčko, M5-kový, Audinku, R8-čku, Huracána, Caymana, Skylena, GTR-ko Premium 17, ne, tady mám ještě tady tohle, vlastně ukážu, jak to jít padá. Taky bylo krásný tady tohle, no. A tu korvetku taky mám, jo, vlastně, v růžové barvičce, to chtěla blondýnečka, tak jsem si to nastavil do růžové, no. Ale vypadá hezky, no. Tak ten Nissanek, to taky je luxus, no. Tady mám aj, aby prostě bylo vidět, že jsem lišák takový, tak tady je liška. To vypadá dobře prostě k tomu, no. Ale mám to i tady. Je drsný, no. Nic, zkusím ještě to poršátko. Mě tady naskočil dávat za 50 tisíc. Tak to ještě jdeme vzít. Do manéra. Do manéra. Jardíku, je to krutý, je. Lens bylo, myslím, druhý nebo třetí auto. Co jsem si tady vlastně koupil a hned jsem to vytonil, no. A teď mě přijde, že tak nějak nevalí. Asi jak jsem zvyklý na tu R8-čku, tak... Jsi nějaký pomalý úplně. A jo, ono se rozjede. Dvě tlakové bomby na dusík, se to rozjede. Bambolera. Umanera. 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 Ale nefojte si to, všichni. Hilaré, to si píženu na to. No, start mělo docela pomalý teda. A ono se rozjede. Možná.
Ty bude, ten se rozsekal skoro jak. Tady ty závady už jsou těžší, no. Tady tohle zrovna jsou, myslím, hard. A jo, už se blížíme. No tohle nevím, jestli teda vyhraju. Jsem si měl možná dát tu druhý Porsche, to bylo rychlejší, no. Když mara zrovna kam potřebuje, tak mě vždycky někdo vyjede. Přesně tak, no. Jak je to moc jednoduchý, tak je to nuda. It's true. Pa-da-pa-da. A jak jsme první. Skočíme si. No dobrý. Vyšlo to. Už jsem celkem normální, že se trefím do toho sloupu a to by mě předehnali, to určitě jako no. No dobrý. No, co to bylo tohle? Pa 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 para. Jsem přemýšlel šlezou, že bych koupil tu, jak se to jmenuje, The Crew 2. Crew 2. To nevypadalo špatně, tam můžeš lítat tady vlastně, pak tam máš ty lodě, auta, všechno, motorky, jako je to takový mix všeho, to není špatný. A pak jsem ještě zkoušel to Flight Simulator, krekl to hodlum, tak jsem si to hned stáhl. Mělo to 80 giga. A jako je to super, je to úplně rozdíl oproti Eurotrucku. Je to daleko teda těžší samozřejmě. Plno všeho, máš tam dobrou takovou školu, výuku vlastně pilotskou, jo. Učíš se prvně jak komunikovat s věží, jo, jak ty runway vlastně. Jo, všechno vlastně do té komunikací, pak ten odlet, jo. Pak zase ještě to klesání. Pak přistávání, to je úplně hrozný. Jsem zkoušel první takový malý letadílko. Jsem letěl, myslím, z Kolumbie někde na Kubu. Jo. Tak to bylo... No, bylo to docela těžký to přistávání poprvé. Pak jsem teda letěl zase Boeingem. Jsem zkoušel z Los Angeles do New Yorku. Ty bude, to bylo těžký. Ten Boeing teda to už jako... Tam jak držíš to ovládání na to přistávání a na to zahýbání. Tam trošku se stačí nahnout víc a už letíš úplně na bok. To fakt je těžký, no. Jestli si ty závody pořídíš, tak do nich půjdu taky. Tam se dá hrát spolu, myslím. Jo, tam to jde právě ve více hráčích. To kru. A líbilo se mi na tom to, že tam máš, víš co, ty letadla, lodě, motorky, auta, vlastně je všechno vesměs, no. A kámoš právě mi říkal, že to hraje a že to je fakt super, no. I když jako recenze na to nebyly třeba úplně nějak buhví jaký, ale líbilo se mi to docela jako hodně, no. A co jsem se díval třeba na gameplay ještě, tak jako to je drsný, jak ty auta se chovají docela fakt jako reálně bych řekl, no. Takže docela mazec, no. Takže dobrý. Já vás tady pošlu, já to teda ukončím, pošlu vás tady k Nestříkovi. K mému kolegovi. Takže ho tam na chvilku aspoň třeba pozdravte, chlapci, co jste tady zůstali ještě. A...
Večer se uvidíme u Call of Duty klasicky, jako vždy. Takže já to tady dám nájezd. Tady máme Nestra. Přiznám, že šetřit v Tomb Raideru, s kým jsem přišel z kapu. To je jasný. Hele Olivero, já vás pozvu k Nestrovi. Pozdravujte ho tam. Koukněte, jak mu to jde na chvilku. A... pozdravujte. Čekáte, vás tam přehodím, takže se zatím mějte a večer budeme pokračovat. Čus, čus.